Zdravím všechny programátory, já jsem Ektoplasmus a vítám vás u dalšího tutoriálu na GameMaker. A v tomto tutoriálu vám ukážu základ engineu na Tower Defense. Určitě všichni Tower Defense znáte, prostě, já vám to radši rovnou ukážu. Máte nějakou cestu, nějaký věžičky a samozřejmě vám tam chodí potvoráci a vy musíte ty potvoráky střílet. Takže tady vidíte krásně, že mám tady nějaký 3 věže. Když na ní najedu, tak mi to ukáže range té věže. Já vím, že to tady mám trošku jako posunutý, to chápu, ale dělám to normálně trochu v jiným tom. Teď no to je prostě jedno. Prostě tohleto omluvte, já vám chci ukázat hlavní princip, že vždycky ta věž musí střílet, dá se říct, samozřejmě do té příšery, kterou má v dosahu, ale musí střílet do té poslední, která tam je. A v podstatě, když jsem to začal dělat, tak jsem na to nenašel pořádný tutoriál. Takže jsem si to musel jeden tutoriál tak jako upravit a vymyslel si tuto technologii sám. A já vám ji teďka předvedu. Takže mám tady jakýsi sprite, jakási raketa neboli střela, cíl, který byl tam dole, 2 nepřátelé, Speeder, Strongman, no prostě originál názvy. Pole, skála, cesta, to tam vůbec nemusí být, to je jenom o grafickou stránku. Takže, ale jdeme do toho a nejdřív vám teda ukážu tu základní, já si ho dám dopředu, a objekt Rocket, neboli ta střílna. Takže, jako první si nastavte hloubku, abyste ji měli vždycky nahoře. Mně se to pak štve, když se mě najednou schová, nechce se mě vykreslit, takže je dobrý si ji dát. Víte, že bude vždycky na vrchu. Vždycky prostě pravděpodobně nikdy nebudete chtít, aby jí něco zakrylo. Takže si dejte takhle hloubku do mínusu. Tak. A máme tady event create a samozřejmě kód. Takže máme tady spoustu proměnných. Nějaký byly i z toho tutoriálu, ale dá se říct, že všechny budeme potřebovat, všechny jsou nenahraditelné. Takže základní teda si pokusím takhle semka. Jméno, když budete chtít dělat víc věží, je dobrý si to popsat. Já tady mám laser, nevím proč, tak tam bude prostě třeba laser, to je jedno. Firing, proměna na střílení, potřebujeme si jenom definovat. Target. To je velice důležitá proměna, protože ta target neboli cíl nám bude určovat, do který má ta věž střílet. Aktiv znamená to, tady dá se říct nepotřebujeme vlastně, protože to je potom, když chcete obchodovat něco, tak se hodí taková proměna, kterou jsem si takhle popsal. Range samozřejmě, jaký má dosah. Rate, jak často střílí. Damage, jaký dává, cenu, kolik stojí, což je taky s tím aktiv do toho obchodu spojený. To tady vás nemusí zajímat. Tady to sleduje, jestli je v dráze kolize. No, bez těch se v pohodě obejdem. Akorát já je nechci mazat, kdyby tam něco způsobili, já už nejsem si jistý, co všechno jsem tam programoval, protože já jsem tenhle tutoriál je pouze zjednodušená moje hra, kterou vytváříme s kámošem, tak jakože, která už je v pokročilé fázi, takže je bylo potřeba to dost zjednodušit a něco jsem tam ještě nechal. Viděli jste tam ještě proměnou AA, což je Instance Create. Tohle je velice užitečná věcička, když si můžete pod proměnou dosadit nějaký objekt. Tady vidíte, že jsem si dosadil, že vytvoří to instanci cesta, což je tady ta cesta, a vytvoří to tam, kde je ta raketa. To znamená, že když já potom budu chtít někdy udělat tam obchod, že si budu kupovat ty rakety a pokládat je tam, tak samozřejmě nechci položit nějak 2 rakety na sebe, že jo, když kliknu, aby se tam položili. Takže tady mám nějakou objekt cesta, která mě prostě blokuje to pak
později mě to tam blokuje, aby jsem tam nemohl nic vytvořit. Samozřejmě, když se zničí raketa, tak chci, aby se zničila i ta cesta. Tak, ale teď jdem hlavně tady k tomu. Ve stepu důležitá věc, transform sprite, což nám zajistí, že ten sprite moment, jestli to je potřeba, není to potřeba. OK, takže tady být nemusí, to si zajistíme tady v draw, já přeskočím ke draw, kde samozřejmě vykreslí nám to sprite Rocket 1 a tohle je důležitý, že já tady v tom ta Rocket 1 edit sprite, moment, to může být error. Tak pojďte. Jo, vidíte, že oni se vlastně neotáčí zatím, takže to vám teďka ukážu. Že tady v tom spriteu si dáte animaci, rotation sequence a counterclockwise, protože to potřebujete proti hodinovým ručičkám. Kdo neví, tak směr se určuje samozřejmě na kružnici, která má tady 0 a takhle to posuje, že nahoru je 90, sem je 180, sem je 270 a tady je 360 a 0. Takže takhle samozřejmě můžete to znát, když kreslíte grafy sínu, kosínu a tedy. Potřebujeme 36 snímků, to bude stačit a counterclockwise. Takže udělám vám to krásně takhle 36 snímků. Nechtěl jsem 360 na každý stupeň, protože je to zbytečný, pak to akorát zatěžuje systém a jakože KMaker, věřte tomu, že dokáže zatížit systém pekelně, takže proto to snažím se zjednodušit. A tady, co určujeme směr toho vykreslení spriteu, tak tam máme tu direction děleno 10, protože jsme nedali 360 snímků, ale jenom 36 a musíme to zaokrouhlit dolů, což je zaokrouhlení floor. Takže tohle nám zajistí, že nám to krásně bude vykreslovat ty. A samozřejmě v XY. Takže teď, když se koukneme, teď už by to mělo fungovat. No, jo, vidíte, že se krásně otáčí za tím cílem. Tak. Teď v draw další věc je, že když na to najedu, tady tohle, že jo, když myš je v pozici x-50, když je v pozici, no prostě tohleto vám zajistí, že když se myš nachází kolem toho objektu 50 dolevo, 50 doprava, 50 nahoru, 50 dolů. Prostě v tom území, když se nachází, tak se stane tohle a vykreslí to kolečko. Tady vidíte, že to vykreslí, dá se říct 3 kolečka, protože jsem to chtěl tlustší. A vykreslí to podle range, kterou si nastavíme tady, takže stačí mě přednastavit tuhle proměnou a přednastaví se všechno. Tak a teď jdem do stepu, což je to nejsložitější a to, co tvoří celý ten engine. Ze začátku si musíme ještě nadefinovat, tady tohle by tam nemuselo být ani, target 2 by tam nemusel být. Tak, tyhle dva řádky zajišťují to, že frekvenci toho střílení. Takže vidíte, že se pořád k firingu přičítá jednička a když je už větší než 30, tak zase vydělí se to v tou frekvencí rate a přehodí se to zase na 0. A když je 0, to jsem tady tohle přeskočil, tak a target, nebo cíl není žádný, prostě nerovná se ničemu, tak to vytvoří tady tuhletu střelu a tedy k tomu se dostaneme. Teďka ještě tady. Začneme tady. Když neexistuje cíl, dali jsme si tam tu proměnnou cíl, takže když neexistuje, tak se to dá na 0. Tohle zajišťuje to, že když střílíte do toho cílu, který potom, že jo, samozřejmě se zničí, tak pak neví, co to má dělat, může to házet error, takže musíme zajistit, že když neexistuje cíl, tak se hodí, že cíl je žádný.
Tak. A tady je to samotné určování cílu. Když existuje instance enemy, mám tady, vidíte, instance enemy a ta instance enemy není nic, ale v parentu jí mají všechny ty potvoráci, takže tady ten speeder má v parentu enemy a tady ten strongman má v parentu taky enemy. Takže tady to je výchozí nepřátelská příšera, nebo jakoby zástupce těch všech příšerek, by se to dalo říct. Takže když tady dám, že existuje instance enemy, tak to není jenom tohle, ale je to tohle i tohle. Prostě jakýkoliv, co mu dám do parentu, tak to je. Takže cíl se rovná nejbližší instanci k objektu cíl a je to enemy. Takže pokud tohle je tady jenom takový, jakože hodí se to pro rychlejší určování, ale že když prostě existuje nějaký cíl, tak cíl se jako první hodí ten, který je nejblíž cíli, aby to jakoby střílelo do toho, co je nejblíž ke cíli. Ale potom je cyklus for a ten nejdřív určí, že samozřejmě definujeme ičko na nulu a ičko je menší než počet instancí enemy, takže ten cyklus proběhne tolikrát, kolik je těch příšerek zrovna vytvořených. A ty cíle jednotlivý se očíslují podle těch nepřátel. Takže já vím, že to je možná složitý, ono jakoby mě to taky dalo, než jsem na to přišel, teď znova se v tom orientovat, je teda něco neskutečného, ale prostě když za nějakou proměnou dáte, nebo za nějaký objekt dáte do hranatých závorek, třeba právě to ičko nejčastěji se používá, tak si můžete takhle krásně očíslovat ty objekty. Takže já tady zajistím, jednoduše řečeno, tady ten kód zajistí to, že očísluje ty nepřátelé podle toho, kdy byly vytvořeny. Samozřejmě čím dřív byly vytvořeny, tím to bude, tuším, že menší číslo, no to nevím, prostě jejich ID, ale to nám nemusí zajímat. To si už vyhodnocuje počítač sám, tady právě tímhle příkazem instance find a tímhle si je pouze odčíslujeme. A potom tady je další cyklus for, který nám zase proběhne tolikrát, kolik tam je nepřátel. A ten zajistí, že když je point distance, to znamená, když je vzdálenost od rakety po ten target i, po ten nějaký cíl x, nějaký cíl y, za to ičko se dosadí tady tohle z for cyklu, podle toho, v jakým zrovna to běží úseku. Takže když to bude ta první instance, tak za to dosadíme jedničku. Takže menší než range, tak se hodí, že cíl je právě to ičko, který to znova a znova běží. A pak musíme dát break, aby se nám ten příkaz zrušil, jinak by to běželo celý dál a to my nepotřebujeme. Takže zase zjednodušeně řečeno, tady tenhle kód určuje, že postupně to kontroluje jednotlivý ty instance, ty enemy, který jsme si tady v tomhle kódu počíslovali. A prostě bere to od toho nejmenšího čísla, to znamená od těch, co jsou nejblíž cíli, takže ty nepřátelé, ty, co jsou nejblíž cíli, jsou nejvíc nebezpeční, že už můžou dojít do toho cíle a zničit nějakou tu nepřátelskou základnu, takže do nich to musí střílet nejdřív. Tak pokud jsou v range, tady zase je to proměnná range, tak se to hodí jako cíl. Pokud ne, tak to proběhne znova a když tam není nic, tak se prostě cíl zůstane žádnej. To znamená, že teda ta raketa nemá v range žádnou příšeru a nemůže do ní střílet. No, tady mám ještě teda, že když je point distance
cíl a cíl větší než range, takže se to hodí na 0 nebo na nic. To je taková jenom kontrola, kdyby se tam stala nějaký error, že prostě aby to nestřílelo do něčeho, co je moc daleko. Prostě aby to takhle kontrolovalo. No a pak tady máme, že když firing je 0, to jsme si tady nám zjistí, a když cíl není nic, to znamená, obráceně řečeno, když je něco, tak se hodí firing 1, aby to mohlo běžet celý znova. Nějaká proměnná II je instance create object střela. Tak. Distance, point distance, jo, tohle tady vlastně není taky potřeba, tohle tady není potřeba, tak. Že zase nějaký promění x, y, y, což jsou ty souřadnice toho target x, target y, toho cíle. Pak tady máme rychlost té střely, kterou si tady určíme. Směr té střely, který směr je samozřejmě tomu x, y, k tomu cíli. Pak směr té rakety je samozřejmě stejný jako té střely, aby se nám krásně mohla pohybovat. To jsme si i tam před chvíli vlastně udělali. No, potom target 2 se rovná target, to vám ještě ukážu, k čemu to je dobrý. No a damage té střely se rovná damage toho té rakety, kterou jsme si tady jsme si to určili, takže zase stačí jedna proměnná přeměnit. Tak, teď máme objekt střela, kterou při vytvoření jenom nebo určíme alarm, po kterým se má ta střela zničit, direction 0, to tam ani není potřeba, ale může se to hodit tam napsat. Ten alarm 0 samozřejmě instance destroy a ve stepu, tak tam, když existuje instance target 2, tady vidíte, že tam jsme si ten target 2 dali stejně jako target. Ten target 2 je v podstatě pro tu střelu jenom. Takže když existuje, tak se má začít k němu pohybovat. Když si neexistuje, tak se zničí. To je kvůli tomu, že když máte strašně rychlé to střílení, ale přitom pomalou tu střelu, tak třeba ten cíl bude zničený, ale ještě k němu mají nějaký střely doletět, tak ty střely se zničejí v tomhle případě a jakoby už končí prostě. No a tady je if place meeting, což nahradí tady collision, takže když to potká ten target, to je právě ta výhoda, že kdybyste tam chtěli dát kolizi, tak nevíte k čemu. Musíte to dát v kódu, protože to máte schovaný v té proměnné target 2. Takže když to potká target 2 v XY, tak with target 2, takže s cílem 2 se životy mu odečtou, tady mám 20, měl by tam být damage a ta střela se zničí. No a image angle direction, to je, že se u koule to není potřeba, ale u nějakých střel, který se mají nějak tvarovat, tak se to hodí. Tak, pak tady mám level 0.1, což je objekt, který nejdřív začíná alarmem a v alarmu je, že zase se opakuje alarm samozřejmě a je tady cyklus switch, který nám náhodně 50/50 hází buď to speedery nebo strongmany. To doufám, že nemusím vysvětlovat, ale tohle už si může každý udělat sám. Tak jo, jinak ty nepřátelé mají v create normálně path start, jméno té cesty, rychlost, induction, což je cílová akce, když tam je 0, tak ten objekt se tam zastaví, když tam je 1, 2, 3, myslím, tak tam jsou nějaké možnosti, že buď to začne od znova, nebo se začne vracet, anebo bude úplně nějak pokračovat. Absoluté, to musí být 1, nebo jako musí, no. Je to dobrý, protože tady, jak vidíte tu cestu,
tak já můžu si ty objekty se můžou vytvářet kdekoliv, ale když dáte absolut 1, tak budou přesně chodit po té cestě. Kdybyste tam měli 0, tak vám budou chodit tam, kde se vytvoří, jenom po jakoby tom obrysu. Tak, tady vidíte, že si můžu hýbat s tou cestou, nějak si to nastavím. Tak, ještě tady k těm, když tam mají samozřejmě životy 0, menší než 0, tak to udělá efekt explozi a zničí se to. A jinak v draw, tak tady je, že nám to vykreslí toho speedera třeba, nebo toho strongmana, a potom to nakreslí health bar, který se vykresluje na těch bodech a má hodnotu životy lomeno maximum životů krát 100. To je, si myslím, klasický procentuální výpočet, klasický. Tak, to je tohle. V místnosti to vypadá takhle. Klasika, nic zajímavého. No, já doufám, že jsem vám aspoň lehce udělal představu, jak to funguje. Doufám, že si to zkusíte podle toho udělat. Já tady ještě nechám na závěr tady ten v podstatě teda, abych to tak jako shrnul. Tak, tento kód dělá to, že vybírá ten cíl, na který to má střílet. Samozřejmě by bylo jednoduché dát tam, ať to střílí do toho nejbližšího, nebo ať to střílí do toho nejbližšího k cíli, ale tady ten prostě kontroluje, jestli je v range, jestli je nejvíc nebezpečně nejblíž cíli tudíž a střílí to do něj naprosto perfektně. Takže doufám, že se vám tutoriál líbil, doufám, že vám byl aspoň trošku užitečný. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, po případě odběr a sledovat další tutoriály a další videa. Jinak tento kód na obsání a další určitě chytrý věcičky najdete na stránce cgv.cz, kde je spousta tutoriálů a spousta videí, článků atd. A to je ode mě všechno. Čau, čau.